Tak poprvé na Radouni, všechno začíná skvěle, ale ten má chřipku, mě je bylo v zádech, a ten je starý, vole, a přežraný, vole, a ještě mi nechal zmoknout křesílko, vole. No, ty vole, auto zmoklý, a nic moc, počasí teda. Nazdar, vole. Kdy to chci řešit? Já to chci řešit teď? No tak vy, tak to vyřeš. Tak vole. Mám si nehebnul za zádama. No už jsem si hebnul, vole. Heb. Všim si, že tady mluví plzeňsky. To už si koupím na semaforu. To bude 100 levá 2. Thank you.
snad to bude.